To bude všude. Drbárny. To je takový teoretický. Tak vždycky říkali, kde jsou tam ty? Jsou na Géčku. Tak to bylo vlastně... No, ale za nás vlastně. Tohleto škola vůbec nebyla. No tohle ne. To vůbec tohle byl chemoprojekt, který byl vlastně... A my jsme vlastně chodili tady ve Čímku, já jsem říkala, to byl Banský stav. Tamhle je pořád. Ten je pořád, jo. Ty no, vlastně. Aha, jo, vidíš, tak oni to byli mluvili. Ano. Do dvora, jo? Ano. No, vlastně, ale do školy se šlo tím průchodem. Já ten výraz nemůžu opakovat, ale jsem to slyšela. Ne, já taky nechci opakovat výraz. Zeptej se tady. To je hezká. Myslíš ten výraz nebo co? No, nejkrásnější. No, to je to. Bělica. O ruce vedle sebe. Ruce naprcená. Ale a jak jsi se dostal vůbec na tu loď, mi řekni? To, no, to jsou moji žáci, co jsem měl pod městru a pomáhá kapitánský zkušení na motor. Ještě klidně. Než je zboural, což je nějak. Můžeme tam tady projít. Tak, na všeobecné přání. Ještě bych takhle podolu tam, jak se hrával fotbal. Řekl to on, žádný všeobecný přání. Jsi to chtěl? Ne, chraň Bůh, já jsem chtěl jít. Říkával něco jméno Jerom. Jerome Bešťák, Jerome. Ano, proto vždycky, jak bylo sdružení rodičů a přátel školy, tak jako rodiče jsme viděli, kdo je a kdo je ten přítel, se nikdo nevěděli, a to byl Jerom, to je jediný přítel školy. A tuhle tu ulici, když Jerom umřel už před 5 lety, možná 8, možná ještě víc, koordinátor všeho míra, tak jo. Tuhle tu ulici, jakože se bude jmenovat Jeromova. Minimálně 7. No. A už to Kubera nedotáhnu, protože tady někdo bydlí. A ono se to nějak jmenuje.